A pak takhle už jsem si říkala, už tady moc na té pláži těch lidí jako není, jenom ta moje rodina tam byla, ale tak jsem tak nenápadně se taky jakože smočím ty nohy v tom moři, tak jsem šla, ale teď ten písek, jak je to, ty přílivy odlivy, tak on je pohyblivý ten písek. Takové, teď já mám malý vlastně nohy, ale jinak nejsem takhle jinak. Jsem teda malá, ale jako určitým směrem nejsem tak malá. Takže jsem se tak dost bořila, bylo mi to nepříjemný. No ale došla jsem, smočila jsem se v tom moři, zařvala jsem, jak je to ledový, a v tu chvíli přišla sedmá vlna. Sedmá vlna je vždycky největší. To se hovorí, ano, že? Ano. A ta sedmá vlna mě tak jako podkopla, semlela, teď se mnou rotovala, že jo. Já jsem byla úplně vyřízená, já jsem si myslela, že jsem mrtvá, utopená. Ale pak mě ta vlna tak jako vyhodila a vyplivla. A já jsem ležela na tom písku mokrý a si říkala, žiju. Dobrý. A chtěla jsem se zvednout a najednou jsem si všimla, že jsem sice na písku, ale že jsem na ostrůvku. Že vlastně ta vlna veliká vytvořila takovou dunu v tom moři. Ano. A že ale tam je moře všude. Ostrovček, a že more. Já jsem na tom ostrůvečku, ležím jenom já a radci přiletěli. Ale to jsou radci velký jako krůty. No, to byly v tom horore, vole, mě prece vtáci, tam to byly taky. No, obrovský radci, prostě jako husa, labuť, prostě příšerný radci. Teď v tu chvíli se mi vybavilo hned, že jsem četla nějaký válečný román a že tam psali, že radci za války těm mrtvým vojákům, co plavali v moři, vyklovávali oči. Tak teď já jsem se úplně bála mít otevřený oči, že jo. Teď jsem jenom tak mouřila oči a mapovala jsem zase tu situaci, kde jsem. Mně bylo jasné, že já se nedostanu na ten břeh, protože tam právě byly strašně veliký ty vlny. Teď jsem se chtěla zvednout, to mi ujížděly ty nohy. Teď mě napadlo, že já se provrtám až do Austrálie tím pískem. Takže já jsem se opírala o předloktí, takhle jsem od těch hradsků, že jo, jsem, aby mě nevyklovali ty oči. A pak jsem viděla na pláži svého zetě, tak jsem tak jako uboze jsem na něj tak jako mávala. No a teď jsem tak jako ostřil pořád, nosí brejle ten můj zet. Tak koukal, pak tam začal svolávat i ostatní lidi, teď oni všichni taky tak jako koukali, že pozri, jeden... Pozri, až doplávala, perfektné, no. Perfektné. Pak, no. Pak jeden z nich měl dalekohled, ano. Tak si předávej ten dalekohled. No a ty zase všichni koukali, tak úplně jsem se tak rozšovala, jako co. No a pak teda přiletěla helikoptéra. Helikoptéra. Tam stejně z toho přístavu se buď můžete dostat trajektem, a nebo helikoptérou. A ta helikoptéra nade mě spustila záchranáře. A ten záchranář mě ovázal takhle lano, kolem pasu a kolem krku. A teď já jsem si myslela, jako, že mě zvednou. No ale to se asi báli. Že by neodletěli jako? Ale no, tak dohádám. Představte si, že oni mě potupně, jenom takhle nízko nad hladinou, jako smejkali. Ono to bylo tak 50 metrů jenom k tomu břehu a tam mě vyplivli, hodili i s lanem. Já jenom chci říct, proč to tak strašně dlouho trvalo tomu mýmu zeťovi. No. A těm lidem, když něco organizovali, tu záchranu. Oni si totiž mysleli, že mají právě to štěstí. A vidějí tu leně.